Dobrý večer. Na televizi Kelly právě sledujete pořad Můj host. Dnes vítám ve studiu hosta pro mnohé jistě velice kontroverzního, protože se jedná o kontaktéra s vesmírnými lidmi, inženýra Ivo Bendu. Dobrý večer. Dobrý večer. Pan Ivo Benda totiž měl v Liberci přednášku o poselství vesmírných lidí nám pozemšťanů a my jsme se rozhodli pozvat ho k nám do studie a trošku ho vyspovídat. Nechte tedy povídání Iva Bendy na sebe působit a názor si vytvořte sami. Takže, pane Bendo, kdy jste se začal vůbec zajímat o mimozemské civilizace a kdy došlo u vás k prvním kontaktům? Ano, já jsem se začal zajímat o vesmírné civilizace vlastně už v dětství, tak jako mnoho třeba mladých lidí u nás, kdy jsem si všiml, že ten vesmír je obrovský, obrovitý, má mnoho galaxií a už na gymnáziu jsem se začínal zabývat i astronomií a astrofyzikou a tím jsem došel k poznání, že ten vesmír není možné, když je tak obrovitý, obrovský, aby byl prostě neobydlený a aby my jsme byli jediní tady na té naší jedné jediné planetě z mnoha miliard planet obydlenou. Později, po roce 89, se tady do našich zemí českých dostaly knihy o mimozemšťanech, o UFO a tak dále. A z těchto knih, já jsem jich přečetl zhruba 50, jsem se dozvěděl celou strukturu zabydleného toho vesmíru. To znamená, že tam jsou určité rasy, civilizace na různých stupních vývoje a že působí vlastně i intenzivně na nás, na planetu Zemi. Pane Bendo, diváci vás mohli vidět v pořadu televize Nova na vlastní oči. Pracoval jste původně v mladoboleslavské Škodovce, v současné době už je tomu jinak. Co vlastně v současné době děláte? Ano, protože už v té Škodovce jsem kromě toho zaměstnání hodně práce věnoval tady tomuto, tak jsem se rozhodl odejít tedy, jsem odešel dohodou a teďka 4 měsíce vlastně pracuji pouze v této oblasti. To znamená, jednak připravuji knihu, knižní vydání a jednak dělám velké množství přednášek pro lidi zájemce, kteří uspořádají toto setkání v některém městě. Jo, v současné době je to již kolem 40 takovýchto setkání, které jsem uspořádal. Co všechno jste se od vesmírných lidí dozvěděl? A pokud bychom začali po pořádku, jak to vůbec ve vesmíru funguje? Ano. Ta základní hierarchie toho vesmíru nebo toho stvoření celého je následující. Náš vesmír, jak ho zná naše astronomie, definovaný velkým třeskem před 14,5 miliardami let, řídí a tvoří a patří, je to vlastně sám stvořitel, anebo taky Bůh, někdo říká. Prostě tato nejvyšší inteligence tohoto našeho vesmíru tvoří všechno toto, je to jeho tvorba, jak my víme. A nyní v tomto celém stvoření, v tom vesmíru, existuje mnoho různých stvoření, bytostí na různých stupních vývoje. Pokud máme na mysli tedy lidi jako takové, tak my jsme někde uprostřed nebo na začátku, co se týče lidské nějaké rasy, a nad námi je ještě řada vyšších stupňů civilizací a vesmírných bytostí. Ty vesmírné bytosti se dělí vesměs na 2 základní skupiny, a to podle toho, jestli pracují pro stvořitele vědomě a dodržují jeho kosmické zákony, anebo nepracují pro tohoto stvořitele a nedodržují ty kosmické zákony. Ty první, kteří pracují s láskou pro tohoto stvořitele, ty bytosti jsou láskyplné, tak ty nazýváme síly světla, ty druhé, ty nazýváme síly temna. Samozřejmě síly temna nedodržují kosmické zákony, to znamená, že zasahují i násilně do naší planety Země a vyvolávali tady vlastně řadu různých konfliktů, válek a působí i na mnoho médií a různých prostě organizací a vlád v současné době. Síly světla vlastně násilným způsobem takto nezasahují, u nich to je naprosto nenormální, aby takto jednali. Pouze co dělají, tak se snaží maximálně nám pomoci v duchovním růstu. To znamená, předávají nám
informace kontaktního charakteru, to je právě tento materiál, který jsem zpracoval, 400 stran od 25 kontaktérů. A z těchto informací ti lidé se můžou dozvědět, v čem se můžou zlepšit ve svém chování a myšlení. Ano. Dále tedy sem posílají velké množství láskyplné energie. Ano, tito vesmírní lidé. Co všechno nám vlastně chtějí vesmírní lidé sdělit? Jak tady existujeme na naší planetě, jak my tady se chováme? Čili oni nás vnímají jako mladší bratry a sestry, milují nás, nezměrným způsobem nás milují, to zdůrazňuji, a skutečně touží nám sdělit poselství i přes třeba celostátní média a tak dále. Ale jak už jsem řekl, ty média jsou ovládány těma silama temna, jsou to myšlenkové impulzy. Samozřejmě ti lidi, kteří jsou takto ovládáni, je to jejich svobodná vůle, že jsou takto ovládáni, ale je to proto, že mají sami špatné myšlenky, špatné chování a tím pádem nízké vibrace. Tím jsou ovladatelní těma nízkýma vibracema energií od těch sil temna, od těch ještírků, taky jim říkáme ještírci. Takže síly světla nám říkají, lidé, bděte, zastavte se ve svém spěchu. Tím, že budete stále honit materiál, budovat kariéru, tak tím tady nezlepšíte vůbec nic. Naopak ničíte planetu Zemi. Ta planeta už toho mnoho nevydrží, to je důležité si uvědomit. Blíží se okamžik, situace, kdy se tady budou dít změny zásadního charakteru a variant je mnoho. Záleží to na nás lidech, jak se budeme chovat. Vesmírní lidé se nám snaží pomáhat právě předáním těchto důležitých informací a hlavně v případě, že by došlo k určité katastrofě různého charakteru, jsou připraveni zachránit určitou část lidí, kteří se chovali dosud velice pozitivně a láskyplně, tak jsou připraveni tyto lidi zachránit do evakuačních lodí. Ale samozřejmě na základě svobodné vůle těchto lidí. Zbytek lidí vlastně, kteří by tady dále zůstali po těch katastrofách, čekají veliké útrapy různého charakteru. A je to z důvodu jejich špatného chování, jednání v současné momentální materiální fázi. Ono vlastně toto vaše povídání může někomu připadat jako určitý druh náboženství. Má to s náboženstvím něco společného? Ano, tak já jsem do kostela nikdy nechodil a oni sami vesmírní lidé žádné církve a náboženství nemají. Oni pouze komunikují se stvořitelem, pracují vědomě pro toho stvořitele, jak už jsem říkal, a žádné takovéto organizace nemají, nepotřebují. Právě náboženství různá tady byla vedena zase často silama temna z důvodu, aby dezinformovala lidi a aby v budoucnu znemožnila těmto kontaktům s těmi vesmírnými lidmi. Ano, aby se vlastně vytvořily umělé bariéry těm reálným kontaktům s těmi vesmírnými lidmi. Důležité je si uvědomit, že ty síly temna, ti ještírci, dělali všechno proto, abychom se s těmi vesmírnými lidmi nespojili, abychom nepřišli na to, že tam jsou lidé jako my, kteří mají dveře do kořán na těch lodích, říkají, naše lodě jsou i vašimi loděmi, záleží jenom na vás, na jednotlivcích, jak změníte své myšlení a chování, tedy směrem pozitivním. Vy určitě nejste jediným kontaktérem tady v naší republice. Kolik takovýchto lidí u nás existuje a kdo všechno, pokud by měl zájem, se může s vesmírnými lidmi kontaktovat a za jakých podmínek? Ano. Podle mých informací, protože já přijímám i čísla, neboť jsem technik, tak v současné době komunikuje v českých zemích kolem 500 000 lidí. Je to obrovské číslo, ale jsou to lidé, kteří tyto informace mají doma, to znamená, nikde se s tím většinou nedávají na veřejnost zatím v této chvíli a vlastně touto formou duchovně se vzdělávají a seznamují se, navazují kontakty, přátelství, láskyplné vztahy s těmi vesmírnými lidmi. Podmínky k tomu spojení jsou v podstatě jednoduché, následující a vyplývají z pozitivního způsobu jednání a myšlení toho člověka. To znamená na prvním místě láskyplné myšlenky, mít rád sebe sama a další lidi kolem sebe a zvířata, planetu, všecko přírodu a neubližovat těmto stvořením. Další podmínkou je vlastně pomáhat druhým, pokud jsou v nouzi. Další podmínkou je nejíst maso,
respektive minimálním způsobem jezení masa, neboť maso je zdroj hrubých vibrací. Je to z toho důvodu, že vlastně domácí zvířata jsou vysoký duchovní tvorové, které jsou jenom nedaleko od našeho vývojového stupně a velkou měrou jezení masa, jak se to tady děje, porušujeme hned 2 kosmické zákony. Tím tedy do sebe dostáváme hrubé vibrace a ty nám znemožňují to spojení s těmi vesmírnými lidmi. Další podmínkou jsou zlikvidovat a nečíst negativní literaturu, to znamená literaturu válečnou, erotickou a literaturu o negativních mimozemšťanech, to jsou ty únosy a zřícení, protože opět toto všechno jsou zdroje hrubých vibrací. Nesledovat negativní filmy, i politika je plná hrubého násilí a podvodů, i politika je prostě zdroj hrubých vibrací. Další podmínkou je vlastně pomáhat aspoň trošičku šířit ty informace kolem svého okolí, to znamená, oni vám nedávají ty sdělení proto, abyste si je strčili do šuplíku, ale abyste se o ně podělili aspoň se sousedem nebo nějakém větším měřítku. No a skutečně všechno je výslednice vibračního stavu vašich těl. Ano, vibračního stavu energií vašich těl. A vlastně takový základní duchovní růst je celkovou podmínkou toho spojení. Pane Bendo, já bych se ještě zeptala na jednu věc. V současné době, vůbec v posledních letech, se hodně rozšířily takzvané kruhy v obilí nebo piktogramy. Čí práce to je podle vás? Dozvěděl jste se to od vesmírných lidí? Vesmírní lidé nám to takhle stručně v pohodě řeknou, to znamená, ty piktogramy tady vytváří všechny entity, které se tady nachází. To znamená, jak planeta Země, tak síly světla, čili naši přátelé z vesmíru, tak i síly temna to vytváří sem tam a samozřejmě také i padělatelé, hlavně v té Anglii, z důvodu finančních, že ano. Takže pokud je to od planety Země a od vesmírných lidí, tak jsou to informace, které nás upozorňují a varují před špatnou situací ve vztahu k planetě Zemi. Lidé neví, jak to působí, to jejich myšlení. Je to tak, že tím, že lidé produkují negativní myšlenky, ano, jakékoliv negativní myšlenky, zloba, závist, touha po penězích a tak dále, tak tímto zaplavují těmi hrubovibračními energiemi povrch planety Země. Ta planeta je živá bytost, má taky duchovní těla a ona říká, že má právo na svůj rozvoj stejně jako my a ona nechce být dále retardována ve svém rozvoji. Z toho důvodu ona dělá jediné, co může dělat, to znamená, že se snaží očišťovat od těch hrubých vibrací. Nejmírnější forma jsou právě ty deště a případně nějaká ta místní záplava, ale to je opravdu mírná forma z jejího pohledu. Mnohem radši by se očistila formou globální, to znamená, že by došlo k nějaké globální katastrofě z našeho pohledu, zemětřesení, kontinent by se potopil pod vodu, vystoupily by nové pevniny, které nejsou zamořeny těmi hrubými vibracemi a prostě tímto způsobem by se od toho očistila. To všechno ale ona má v koordinaci se stvořitelem, to znamená stvořitel jí dává pokyny a možnost, co vlastně může dělat z hlediska této očisty. Hovořil jste také o literatuře, o únosech. Kdo podle vás vlastně ty únosy, teda, o kterých se i píše v řadě knih a které jsou podle některých zdrojů i zdokumentovány a existují důkazy, kdo to podle vás nebo i podle těch vesmírných lidí vlastně způsobuje? Ano. Všechno se děje podle vesmírných zákonů, ano, zákonů stvořitele našeho. Je to tvorba stvořitele a jeden z těch zákonů říká, že stejné přitahuje stejné. Ezoterický zákon. To znamená, že lidé, kteří mají negativní myšlenky a zvláště když čtou tu negativní literaturu o únosech a zřícení lodí, těch negativních mimozemšťanů, tak nevědomně vysílají myšlenkové impulzy tohoto charakteru a hrubých vibrací do vesmíru. Na ty hrubé vibrace, na tyto myšlenky se napojují právě ty stejné bytosti, čili ti ještírci především, a vlastně jim hrozí v budoucnu zase i těmto lidem únos. Ano? Čili je to normálně zasloužený těmto lidem, to, co se jim děje, to je po zásluze jejich chování a myšlení a v současné době na tom nejhůř Amerika, protože tam v USA se tahle literatura vyskytovala už 20-30 let dozadu prakticky.
Tam zjistili, že už miliony lidí bylo takto uneseno a zase vráceno zpět, ale s určitými poruchami a tak dále, zablokovanou pamětí. No a tady v českých zemích se taky začínají dít ty únosy a implantáty, a to z důvodu, že ty lidé skutečně si to sami způsobují, že čtou tu negativní literaturu. Lidé, kteří mají pozitivní myšlenky, nečtou negativní literaturu, těmto lidem se nic takového nemůže stát. Zajišťuje to kosmický zákon, zákon stvořitele našeho. Vy pořádáte přednášky na mnoha místech naší republiky. Lze kromě těchto přednášek ještě někde získat tyto vaše informace nějak podrobněji? Já na těch přednáškách vlastně říkám všechny ty základní informace, protože, jak jsem již řekl, naše média jsou zatím ovládána intenzivně těmi silami temna a tam se lidé mohou dozvědět i zdroje, informační zdroje z literatury. To znamená, já tam doporučuji zhruba 10 knih, které tady u nás vyšly v češtině, jsou to většinou překlady ze zahraničí a jsou to originální informace neskroucené od vlastně i zahraničních kontaktérů, a to i od osobního kontaktéra, který se osobně setkává s Plejáďany pana Mayera ve Švýcarsku. Jsou to knihy, které tady vyšly, ale jakmile vyšly některé, okamžitě ta nakladatelství, třeba jako Etna, byla ovládnuta těmi silami temna, aby už tyhle knihy netiskly. Je to například ta kniha UFO a přece létají, anebo UFO kontakty. Potom jsou to další knihy, například Hovory s Bohem, Poselství lidstvu od Ortona, ano, Borubská duchovní škola, tam jsou velice kvalitně vysvětleny ty kosmické zákony. Dále jsou to knihy Anděle hvězdných lodích od Georgea Dibitonta, Uvnitř vesmírných lodí od Adamského, ano, pan Adamský, Američan, který se také dostal na ty lodě těch vesmírných lidí a i na jejich planety. No a v současné době, poslední rok, jsem zpracoval tady knihu, nebo nyní samizdat a nyní je kniha v tiskárně, Rozhovory s poučením od mých přátel z vesmíru. Ano, v současné době je to v takovémto provedení samizdatovém. To znamená, je to zpracované informace 25 zhruba českých kontaktérů, kteří se kontaktují s těmi vesmírnými lidmi. A jsou to informace velice poučného charakteru, normální informace pro normální běžné lidi, ano, zdůrazňuji, žádné vědecké složitosti. A tam si každý může udělat obrázek o tom, co nám říkají, jakým způsobem ti naši přátelé z vesmíru myslí na těch flotilách. Je to tedy především ta Aštarova flotila a Ptáhova flotila. No a v současné době mám v tisku to stejné v takovém knižním vydání, které bude možné dostat v knihkupectví hlavně s duchovní literaturou. Můžete ukázat na kameru? Ano. Já se vás ještě zeptám, s jakými těmi vesmírnými lidmi konkrétně se kontaktujete? Můžete uvést nějaká jména? Ano. Nejčastěji se kontaktuji s mým přítelem Aštarem Sheranem. Ano, jehož portrét jsme dostali z Ameriky od jednoho malíře, jmenuje se Armando de Mel, v roce 1996 ho namaloval. A tento portrét vlastně je i základní ilustrací těch našich materiálů. Dále tedy se kontaktuji s Ptáhem, což je také velitel té svojí velké flotily z Plejád. Dále se kontaktuji s Ortonem, což je duchovní ručitel naší galaxie. A dále i s řadou jiných bytostí, které pracují na těch lodích v různých funkcích, čili jako technik, biolog, lékař a tak dále. Biolog, lékař například Yamahama nebo Yamara, vedoucího biologického výzkumného střediska, anebo Alena, Talida, Pleja, Hliára, ano, tyto vesmírné ženy z plejádských lodí, které tady také pracují. Ano. Je to mnoho bytostí, v těch rozhovorech je to kolem 30-40 jmen těch bytostí. Může se každý spojovat s kým chce, v podstatě to spojení probíhá potom tak, že v duchu poprosí stvořitele, v duchu s láskou o spojení s těmi vesmírnými lidmi a může se mu objevit právě v duchu různé slova, které potom zapisuje na papír, s tím, že tam nedává žádné svoje myšlenky, nečte si to, nepřemýšlí nad tím, a až po zapsání potom tu informaci si může přečíst a předat dál. Ano. Samozřejmě je možné komunikovat i bez psaní, takže i já, když třeba takto povídám na těch přednáškách, anebo tady, současně
pořád kontinuálně dostávám informace od Aštara, od mého přítele, krásné bytosti, a mám volbu, možnost ty informace vám tady dále zprostředkovávat. Další způsob je takzvaný přímý přenos, kdy vlastně se mohu přímo napojit na tu bytost a pokud možno neskrouceně, neskresleně přesně předat ty informace, které těm lidem ta bytost dává. Mohl byste tady přímo před kamerou ten přímý přenos zprostředkovat, ukázat? Já myslím, že bych mohl, pokusím se o to. Hovoří k vám Aštar Šeran, milí lidé. Posíláme vám proudy lásky. Jsme nad vámi v našich lodích, v našich flotilách. Stále se snažíme vám pomáhat všemi možnými cestami, jak je to jen možné. Nemůžeme ale se odslonit, neboť bychom tím porušili kosmické zákony. Můžeme se pouze spojovat s těmi lidmi, kteří o toto stojí a kteří mají tuto touhu se s námi spojit, a snažíme se vám maximálně pomoci ve vaší obtížné situaci na této planetě Zemi. Nacházíte se v obtížném období, které jste si způsobili sami svým negativním myšlením a jednáním. Proto je třeba se zamýšlet nad sebou samým, nad svým myšlením a eliminovat maximálně negativní myšlenky. Všichni členové mé flotily vám posílají proudy lásky. Všichni tyto bytosti vás milují, zahrnují vás láskou. My nevíme, co to je nenávist, co to je zloba, co to je žádný podvod. Nevíme nic takového. My jsme vesmírní lidé, kteří vás stále zahrnují láskou, pozorují, pomáhají vám a snaží se, abyste duchovně vyspívali k Stvořiteli našemu. Nyní se spojuji já, Ptách, velitel vesmírné flotily z Plejád. I my se stále snášíme nad touto zemí českou a nad planetou Zemí. Neustále tady pracujeme, máme s vámi spoustu práce, ale děláme tuto práci s láskou, s radostí, neboť ji děláme pro bratry a sestry, mladší bratry a sestry z této planety Země. Neustále měříme vibrace, hrubé vibrace, což je váš základní problém. Dále měříme energie. Tisíce našich lodí pod clonami se snáší nad povrchem Zemí a pracují ve prospěch Stvořitele našeho. Dále se spojujeme s tisíci lidmi českých zemí, kontaktního charakteru, telepaticky. Každý člověk se může spojit, stačí splnit tyto podmínky spojení, které jste slyšeli od našeho člověka Iva Bendy. Kdokoliv, kdo se chce spojit, má tuto možnost. Nenechte se ovládat a ovlivňovat těmito vašimi médii a sdělovacími prostředky. Jsou totiž ovládány silami temna. Ten, kdo toto pochopí, má vyhráno. Může na sobě začít pracovat, duchovně růst a tím si připravuje vlastní lepší budoucnost. Situace na planetě Zemi je v současné době kritická a budou se dít změny zásadního charakteru. Ti lidé, kteří již na sobě pracují a pracovali duchovním způsobem, postoupí do vyšší dimenze. Ti lidé, kteří si tímto způsobem nezvyšovali vibrace svých těl, nebudou moci postoupit do vyšších dimenzí. My máme lásku ke všem lidem, i k těm zlým, kteří tady šíří zlobu, nenávist. My neděláme toto, my pouze vysíláme lásku. Toto vám sdělil Ptách, velitel vesmírné flotily z Plejád. Takže teď jste byl přímo napojen vlastně. Ano, na tyto dva velitele. Ano, vesmírní lidé, dva velitele těch dvou největších flotil to bylo. Takže diváci teď mohli vidět vlastně takový dokument, jak vlastně takový kontakt přímo, nebo takový takzvaný přímý přenos probíhá. Ano. Mohu se o to pokusit také. Takže pane Bendo, já vám v současné době teď děkuji za návštěvu u nás ve studiu. Ráda se Přeji vám hodně dalších kontaktů a hodně úspěchů ve vaší práci. Vám, milí diváci, které toto povídání zaujalo,
vy se také můžete pokusit o úspěšné kontakty právě podle návodu inženýra Iva Bendy. Přeji vám v tomto hodně úspěchů a přeji vám příjemný zbytek dnešního večera a těším se opět na viděnou, na shledanou. Naschledanou.